Chceš balonek? Pojď. Ty, čekej. Ty, čekej. Pust, tak jo, no, ty. Pust. Ty, jo, pust to. Tož musí celý internet vědět, že mě neposloucháš. Pust to. Ne. Ti naštvu, počkej. Pojď skakat. Ne? Jo. S balonkem to nejde, že? Ne? Hop. Musíš skočit. Hop. No přines balonek. Hop. Šíkula. Teď pojď zpátky, pojď. Jo. Pojď rychle, pojď. No pojď, utíkáme. Jo. Šíkula. Přinesla jí s balonkem na piškotek. Sedni si. Tak je hodno. Šíkula. No jo. No. Chceš bánek? Poštěkej. No šikovná holka. No čekej. No hodná si. No.